Ahoj krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude slibovaný Ptej se Luny. Takže zase nějaké otázky se mi pokládaly na Instagram, Ask a Facebook. A můžeme jít teda na to. Takže začnu Facebookem, tam je jich nejmíň. Pojedeš na dovolenou, pojedeme s Tomem jenom na 4 dny k vodě, jenom tady po Česku kousek. Tam už máme teda zarezervované penzion, takže tam se moc těším. Jedem teda koncem srpna někdy a plánuju teda i vlogovat. Chceš dělat práci, kterou máš celý život? To se takhle jako... Těžko řekne, jo. Zatím mi ta práce vyhovuje, zatím jsem tam spokojená a být dispečerkou mě baví. Tak nevím, jak to bude dál, jo, ale zatím dobrý. Natočíš někdy mamtek? To určitě ne, protože mamka tady s tím... Ne. To mamka by se mnou určitě tak nenatočila. To vůbec. V kolika letech bys chtěla mít dítě a chtěla bys v budoucnu svatbu? Určitě chtěla. Není pro mě prioritou mít svatbu před dítětem. Ale bylo by to hezký, že jo? Prostě jako už být svoji a pak to připravovat tu rodinu, je to takový hezký. Takže to by se mi líbilo, že jo? A v kolika letech? Nezáleží na věku, ale hlavně o to, abych to dítě taky mohla nějak zabezpečit, jako... Teďka určitě ne, jo. Kde bys chtěla bydlet, až nebudeš u rodičů? Určitě ne ve městě. Jako, v počátku bych to asi jako zvládla bydlet ve městě, ale usadit se přímo ve městě bych nechtěla. Spíš bych chtěla někde na okraji města, kde je to trošku klidnější, protože jsem zvyklá prostě bydlet na té vesnici, kde je klid a ve městě se necítím tak dobře. Sleduješ Týnu Třešničkovou? Nesleduju. Děláte si s Tomem snídaně do postele? Vždycky. Vždycky, když u mě třeba spí nebo já u něho, tak si děláme vždycky do postele snídaně. To je takový zvyk. Plánujete s Tomem nějaké společné bydlení? Určitě, třeba příští rok asi už bychom chtěli. Plánujete s Tomem společnou budoucnost? Plánujeme. Natočíš video s nějakou kamarádkou? Asi spíš ne. Moje sestřenka by nechtěla a kolegyně v práci třeba asi taky. To určitě ne. Takže to vůbec. Jdu na Ask, tam je toho asi nejvíc. Plánujete s tím bydlení. Udělala si řidičák na poprvé? Ne, já jsem řidička na prd a udělala jsem ho až teda na po 4. snad možná. Počka, teďka no. Na po 4. no, asi. No, říkám, jako hrůza, ale hlavně za to mohly nervy, ne to, že bych úplně neuměla řídit, jo. No, že jsem nedávala pozor, byla jsem vytěkaná a pak dělala jsem chyby, no. Zase řidičák. Hádáte se s tom někdy? Tak, každý se občas hádá, že jo, nebo... Výměna názoru. Moc vám to sluší. Vypadáte jako krásně spokojený pár. Děkujeme. Máte s Tomem vymyšlené jména pro budoucí děti? Jaké se líbí tobě a jaké jemu? Mně se líbí Ondra a Adélka. A tomu by se to líbí celku taky. Tak jsme se shodli takhle, že zatím předběžně, jo? Nevím, může se to změnit. Jaký máš názor na kosmetickou značku Naraz? Já mám od Naraz akorát tu paletku, co mi dal Tom. A ta je úplně skvělá, krásně pigmentovaná, úžasná paletka, kvalitní. Takže s tou paletkou jsem spokojená, tak nevím, jestli to tak má prostě se všema věcma svýma v kolekci, nevím. Tak co, už není pomalu čas se s Tomem sestěhovat do vlastního?
Tak čas už by třeba byl, ale necháme to asi spíš na příští rok. Jak se ti líbí v práci? Jsi spokojená? Změnila bys něco? Tak občas je to teďka hektický, protože tam teďka odcházejí, přicházejí lidi, takže toho máme třeba občas dost. Hlavně teďka v letě, když mají lidi dovolenou, tak je to takový trošku hektičtější. Ale v práci se mi líbí, jsem spokojená, baví mě to. Jinak bych asi nic moc neměnila. Chodíš třeba na kafe s kamarádkami? Nechodím. Já takhle se s nikým moc jako nestýkám. Jenom třeba s kolegyňkama v práci si vždycky takhle pokecáme, když máme třeba přestávku, tak jdeme ven si sednout na kafe. Tak akorát takhle. Nechtěla by se zvrátit k videím, co si točila dříve, 2 roky zpátky? Jsem točila nějak jako jiný video. Točím furt stejně. Já nevím jako, co je myšleno touhle otázkou. No. Jezdíš do práce autem nebo busem, nebo to střídáš? Kolik ráno stáváš? Do práce jezdím teda autem a vstávám někdy chvilku po 6, asi tak. Tak to bylo všechno z Asku a jdeme teda už jenom na Instagram. Jak dlouho jsi s Tomem, jak dlouho hraješ The Sims? S Tomem jsme spolu asi tak rok a 9 měsíců, rok a 10 skoro už. Takže takhle. Takže mě se vypil foťák, takže můžeme pokračovat. Jak dlouho teda hraju Sims? Já je hraju už od té doby, co jsem měla můj první počítač. Hrála jsem The Sims 1, ještě bez takových těch přídavků, mě to hrozně bavilo. Pak jsem měla ty další přídavky. Byla jsem z toho strašně nadšená, strašně mě to bavilo, jsem na to byla úplně strašně zažraná, baví mě to doteď, no. Uděláš video, jak skladuji svoji kosmetiku. Já ho skladuju furt stejně, takže zatím není moc co točit. Byla jsi někdy na Slovensku, ak ano, tak kde a co se ti nejvíc páčilo? Poznáš město Trenčín, jinak jsi super a mám tě ráda. Děkuji. Byla jsem akorát v Bratislavě, co vím, jinak asi někde, no, takhle, v nějakým větším městě. Trenčín znám, ale nebyla jsem tam. Co tě přimělo začít natáčet? Já jsem hodně sledovala takový ty zahraniční youtuberky a hrozně mě to jako lákalo, chtěla jsem to vyzkoušet. Tady ještě taky moc youtuberek nebylo v Česku. To vím, myslím, že zrovna natáčela jsem možná jenom... V tu dobu jsem znala snad asi jenom Petru Lavliher. Tak jsem řekla, že bych to taky zkusila, no. Here I am. Jak často tě bolí hlava a jak bojuješ proti migréně? Já strašně trpím na migrénu, hlavně bolí hodně často. Většinou, nevím proč, každý pondělí, třeba prostě asi jak se vždycky snažím dostat po tom víkendu, prostě jsem třeba taková míň vyspaná a v týdnu si na to zvyknu, takže hlavně pondělky mě bolí hlava. A je to fakt děsný, někdy třeba i víckrát do týdne, jako stane se mi, že mě třeba prostě 3 dny po sobě bolí hlava, je to hrozný. A jediný, co mi na to zabírá, jako mě prášky nezabírají, takže jediný, co jsem našla, co mě zabírá, tak teda si vzít jeden celý Nalgezin a k tomu ještě mám teda předepsané prášky, které vlastně stahují nějak cévy v hlavě nebo tak, tak ty jediný mi zaberou, jako jinak nic. Jako to, že bych si vzala i Ibalgin, Paralen, vůbec, mě to prostě nezabere. Update na skladu kosmetiku, ne, protože to je stejný. Jak si užíváš prázdniny, jak je trávíš, byla jsi někde na výletě, no tak... Tento rok už bohužel prázdniny nemám, ale tento týden mám teda celý týden dovolenou, takže tak jako relaxuju, dávám se zase do pohody, abych zase byla ready do práce. A na výletě chceme ještě, pojedeme teda na tu dovolenou s Tomem na ty 4 dny a pak bychom se chtěli podívat do Prahy do zoo, tak tam ještě pojedeme a možná nějaký festiáky nebo něco takového. Ahoj, chtěla bych se zeptat, jak často si barvíš vlasy a kolik ti za měsíc přibližně rostou, když používáš Biohar? Já Biohar teďka už nepoužívám. Už asi přes půl roku. Teď jsem to nechala jako volný průběh, aby si na to moc nezvykli, protože pak to už přestane zase fungovat, ten Biohar. Takže jsem ho teďka zase na chvíli vyřadila a přemýšlím, že bych ho zase začala používat už. Ale s Biohorem mi nějak vyrostly nějak
centiák a půl za měsíc, možná tak. Něco kolem toho, ale zase jako vyrostly takový hustší a nový vlasy potom rostly, jo, takový ty podrosty, to tam mám furt, no. A jo, a ještě, jak často si barvíš vlasy? Vždycky tak jednou za měsíc a půl aspoň odrosty a teďka jsem si teprve po 3 měsících obarvila vlasy celý, abych to trošku sjednotila. Ahoj, chtěla bych se zeptat, jak lidé v tvém okolí vnímají, že natáčíš? Jakož už kolem sebe mám takový ty dospělí lidi, kteří se chovají už jako přiměřeně svýmu věku, tak mě neodsuzují za to, chápou to a jako vůbec už se nesetkám s takovým tím, jako ty točíš videa, není to divný, nebo takový ty posměšky, jako takový ty pubertální výlevy, to už vůbec nepotkávám, takže to jsem ráda, takže to vnímají dobře. No to vnímají. Jak vycházíš s rodiči od Toma a naopak? Jo, vycházím s nima dobře, Tom má super mamku a Tom s mýma rodičima taky vychází dobře. Co by si chtěla dělat v budoucnu? Taková otázka, jako bych teprve byla ve škole, nevěděla, co dál. Nevím, co v budoucnu, zatím jako plánuju být dispečerka ještě nějakou dobu, tak snad jo. Natočí zase nějaké seriálové video? Nevím jaký, no já už jsem o všech seriálech něco řekla, nový nesleduju, spíš se vracím ještě pořád k těm starým, co už mám sledovaný, tak teďka koukám od začátku a jinak jako žádný nový nemám a nevím, co bych k tomu ještě dalšího řekla. No a tohle teda byly všechny otázky, Facebook Ask a Instagram. Já doufám, že se vám video líbilo, že jste se třeba zase něco nového dozvěděli. A zase se s váma těším u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!